Dobré odpoledne, dobrý podvečer u webináře SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnes se opět, nebude to poprvé ani naposledy, zaměříme na přírodovědné vzdělávání. Představíme si příručku, metodiku, která vznikla díky Národnímu kabinetu projektu SIPO. Lektorkou dnešního webináře Národního pedagogického institutu České republiky a projektu SIPO je Monika Chrobáková. Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Dobrý odpoledne, dobrý večer. Vy jste vystudovala Přírodovědeckou fakultu Ostravské univerzity. Aktuálně působíte na základní škole Baška a také základní škole Janovice, kde propojujete badatelskou výuku s environmentální výchovou a také se čtenářstvím. Můžu prozradit, že jste získala jednu velmi zajímavou cenu a konkrétně v roce 2019 to byla Global Teacher Prize Czech Republic. Mimo jiné se tedy účastníte různých aktivit a výzev, ať už v tuzemsku, anebo v zahraničí. Já jsem se všimla, že také jste činná v projektu kritické myšlení.cz. Zmínila byste možná ještě nějaký jiný projekt, jinou aktivitu, na které vypracujete nebo které se účastníte? Tak děkuji za představení. Kdybych měla ještě zmínit nějaké další aktivity, tak komentuji a připomínkuji návrhy rámce zkoumání PISA 2025 v přírodních vědách, kdy jsem ve skupině Mezinárodní Peripheral Science Expert Group anebo spolupracuji s Českou školní inspekcí v oblasti čtenářství, badatelství jako odborný konzultant k uvolněným úlohám. Dneska si představíme v rámci webináře projektu SIPO právě tu novou metodickou příručku, která vznikla díky metodickému kabinetu. Mohla byste prozradit něco ze zákulisí jejího vzniku a v čem je vlastně unikátní, zajímavá, co jsou její hlavní cíle, jestli mohou poprosit spíše stručně? Na metodickou příručku přírodovědné vzdělávání jsem velmi pyšná za tým lidí, který spolupracoval na příručce, kdy jsme začali někdy v listopadu roku 2020. První osnova byla v červnu 2021 a cílem bylo prozkoumání vlastně nebo prohlubování odborné kvalifikace v oborové didaktice, tady konkrétně v přírodních vědách, a to v interdisciplinárním pojetí. Právě proto, že se dávaly dohromady chemie, přírodopis neboli biologie, zeměpis neboli geografie a fyzika, tak jsme se museli naučit domlouvat a komunikovat stejnou řečí tak, aby jsme vlastně procvičovali nebo aby jsme naplnili cíle té příručky, zejména v dovednostech pro budoucnost, tak jak už to bylo zmíněno v anotaci. A moc bych ráda touto cestou poděkovala zejména Katce Kadlecové, předsedkyni našeho Národního kabinetu přírodovědného vzdělávání, která odvedla velký kus práce za přírodopis a zeměpis, Karlu Hřmanovi za fyziku, Pulcovi za zeměpis, Hinkovi Steskovi za biologii, a měli jsme v týmu i paní inspektorku Aničku Kejřovou, která nám velmi cennými radami taktéž pomáhala příručku tvořit. Velmi jsme rádi, že naším hodnotitelem byl ředitel vzdělávací společnosti Tereza Petr Daniš, který nám dával velmi konstruktivní připomínky. A měli jsme i tu čest a příležitost vše konzultovat s panem profesorem Martinem Bílkem, který nám hodně pomáhal a příručku posouval směrem, kterým jsme si všichni přáli. Tak to je tým, který spolupracoval 2 roky a teď jsme rádi, že vám můžeme představit příručku, která už pomaličku v únoru bude obeznámena široké veřejnosti. Výborně, na to jsem se ještě chtěla zeptat, kdy se tedy dostane mezi pedagogy. Já přeju příručce, aby byla oceněná, aby byla především používána, a možná mi dovolte ještě jednu zmínku o projektu SIPO, když jsme u těch konkrétních výstupů metodických kabinetů, tak právě od nového roku budou v činnosti i nové metodické kabinety cizí jazyky a společensko-vědní vzdělávání. Takže sice vím, že pravděpodobně zde jsou pedagogové spíše přírodních věd, ale neváhejte sdílet informaci dál. Pro teď poprosím o nasdílení vaší aplikace Padlet a předávám slovo. Zde je tady to gro, přírodovědná příručka Národního kabinetu, metodického kabinetu projektu SIPO. Krásný podvečer, děkuji.
Děkuji vám pěkně. Ten z vás, kdo vidíte padlet poprvé, tak já bych jenom instruovala, že má lištu dole, s kterou můžete posouvat takhle doprava a doleva, abyste se mohli podívat, co všecko bychom měli zvládnout, s čím se seznámit, o čem si popovídat. Odkaz je v chatu, tak ještě jednou poprosím, abyste si chat otevřeli, zdali to je vidět tak, jak na mé obrazovce. Stále vidíme, že odkaz není, tak pan Fejfar už dává několikanásobně do chatu a výborně, už máme první odezvu, že Perlet funguje výborně. Takže ještě jednou, tato aplikace s posuvníkem dole nám umožňuje se podívat, co je vlastně náplní toho dnešního hodinového setkání. A pak jsou ještě posuvníky v každém sloupku vpravo, kde si můžete posouvat lištičkou a dívat se na to, o čem vlastně budu mluvit. Tak tady to by vám mělo pomoci se zorientovat. No a co je vlastně záměrem tohoto webináře? Záměrem je metodická příručka, seznámení s ní, obeznámení se s oblastmi přírodovědné gramotnosti, její realizaci ve výuce a vyzkoušení si aktivit, které byly realizovány s žáky v rámci lekcí pro metodickou příručku. Pakliže byste rádi ještě další informace ve vašich krajských kabinetech v příští týden v pondělí a v úterý je 4-hodinový webinář na to, abyste případně se mohli podrobněji seznámit s některými aktivitami do hloubky. Metodická příručka se teprve bude zveřejňovat. Nyní je po schválení odborné rady a hodnotitele v jazykové korektuře a zveřejněna by měla být během příštího měsíce někdy v únoru. No a my, když jsme příručku sestavovali, zaměřovali jsme se zejména na přírodovědnou gramotnost, která pro nás byla klíčová. Teď jsme už tady v tomto druhém sloupečku, aby jsme věděli, přeskočili jsme nebo přešli jsme ze záměru do přírodovědné gramotnosti. My jsme vycházeli z jakési definice platné v České republice a pod tím ještě z definice vycházející z mezinárodního průzkumu PISA pro rok 2015, která byla zaměřena na přírodovědnou gramotnost. A také jsme ještě hleděli k modelu přírodovědného vzdělávání, který byl vytvořen právě pro kabinet přírodovědné vzdělávání a tedy i pro vás všechny. Když se podíváme na tu definici z České republiky, my jsme si prohlédli práci paní Janouškové Žáka Ruska z roku 2019. Vidíme, že tam je klíčové osvojení a používání pojmů v přírodovědném vzdělávání. Je to velmi určitě důležitá věc pro porozumění zákonitostí a přírodovědných procesů, čili bereme tuto část jako stěžejní a klíčovou a mysleli jsme v příručce na ní. Pak je tam osvojení a používání metod a postupu. Máme za to, že je velmi důležité měřit, experimentovat, analyzovat data a různé výsledky. Takže to je další součást, kterou v příručce najdete. Třetí, reflexe vědecké práce v souvislosti s kritickým zacházením informací, zejména s tím kritickým zacházením s informací s ohledem na média je velmi důležité umět zvažovat informace a rozlišovat, co je vědecká informace, co je třeba i domněnka. No a poslední, aktivní osvojení si a používání způsobů hodnocení přírodovědného poznání v návaznosti na kontext z každodenní činností z hlediska jedince a společnosti. Ten kontext bereme velmi vážně a
velmi hojně využíváme v příručce moderní technologie, matematiku. Přemýšlíme nad kritickým přístupem k dopadům přírodovědného poznání na společnost, na životní prostředí. Snažíme se opravdu od lokálních informací tyto věci aplikovat na globální souvislosti. Jednotlivé lekce vám pak přes svůj záměr a cíle vám mohou tyto naše záměry, doufejme, doložit. To je vlastně první část a druhá část, která je, tak je vlastně orientována na rámec PISA z roku 2015, kdy se zde zmiňují tři klíčové dovednosti, které by žáci měli zvládnout. Kromě toho, že je máte vypsány, tak jsem i vyhodnocení, jak dopadli žáci České republiky, dala tady do tohoto grafu. Když si ho rozkliknete, tak se můžete podívat, jak si děti z České republiky vedly a které tam jsou dovednosti. Jedna z nich vysvětlovat jevy vědecky. Tato dovednost pro Českou republiku dopadla lépe než pro průměr zemí OECD a opravdu naše děti dokážou vyhledat faktické informace, jednoduché informace, jednoznačné informace, jak v textu souvislém, tak i v textu nesouvislém, jako jsou mapy a grafy. Když se podíváme na dovednost vyhodnocovat a navrhovat přírodovědný výzkum, tak tato dovednost, zde jsme úplně propadli i proti průměru zemí OECD. A v té třetí, vědecky interpretovat data a důkazy, tak tam jsme byli na tom stejně jako průměr zemí OECD. Kdybyste se chtěli podívat na jednotlivé úlohy, které jsou podporující tyto dovednosti, tak na konci máte zdroje informací a když se podíváte na třetí lísteček PISA, odkaz zde, když ho rozťuknete, tak se vám přímo publikace s jednotlivými úlohami načte a můžete se podívat, jak tyto dovednosti právě jsou prozkoumávány. Osobně mám třeba zkušenosti i z výuky úlohu na téma syndrom zhroucených včelstev. A když s dětmi i vy vyzkoušíte, pravda, je to pro žáky 9. tříd, tedy 2. stupně, tak zjistíte, že je to opravdu velmi náročné tyto dovednosti u dětí prokázat. Ale to byly pouze jakési základní kameny, pilíře té příručky. Kdy jsme si vlastně povídali, jak tady toto všecko nějak zhmotnit a uskutečnit a pojmenovat tak, aby jsme mohli vytvořit vlastně naši českou publikaci s tím naším záměrem. Velmi nám pomohl i model, který jsme měli možnost mít před sebou podle pana docenta Mentlíka a profesora Bílka a jejich týmu, který vytvořili v návaznosti na metodický kabinet matematiky, Národní kabinet matematiky, který vychází právě z jednotlivých oborů chemie, fyzika, geografie, biologie a provazuje je do jednotlivých oblastí v mezipředmětových vztazích. A to bylo právě i to klíčové téma pro nás, tak, aby jsme de facto nedělali příručku pro jednotlivé vyučovací předměty, ale spíš pro jednotlivé oblasti, kde se nám jednotlivá témata prolínají. Já bych vás teď poprosila o interakci, kterou bychom i s vámi, nebo bych s vámi ráda vyzkoušela, protože my, když jsme začali tvořit příručku, tak jsme se bavili za jednotlivé obory, jaké dovednosti považujeme za klíčové, aby děti právě zvládaly v těch našich oborech. Co je to ta dovednost? Tak
všichni víme, že je to nějaká dispozice k konání nějaké určité činnosti. Třeba v badatelství je to dovednost klást otázky nebo řešit problémy. V čtenářství třeba hledat důležité informace a vyvozovat závěry, já nevím. Každý to máme nějak. Já bych vás požádala, zdali byste v tom třetím sloupečku, kde teďka jsme, ťukli na odkaz zde, takhle se vám rozbalí mentimetr. A tady máte prostor napsat svoji odpověď, které dovednosti považujete za klíčové, které by měly děti zvládnout v přírodních vědách. Když se vyjádříte do 250 znaků, může to být samozřejmě mnohem méně, dejte submit, a odešlete odpověď a zkusíme se podívat, je nás tady poměrně hodně, co vlastně považujeme za to důležité, jaká ta dovednost, dispozice pro přírodovědné vzdělávání je pro nás přírodovědce důležitá nebo klíčová. Tak dám teďka aspoň 20 vteřin klidu na přemýšlení a zapsání. Podíváme se, co se nám to sejde. Vidím tady kritické myšlení, badatelství, kladení otázek, vyhledávání informací, otázka proč, která je od mateřské školky nejčastěji využívanou. Opakovaně je tady řešení problému, pozorovat, ano, sledovat, číst texty a porozumět jim, velmi důležitá dovednost, diskutovat, děkuji. Opět kritické myšlení, hledání pravdivých informací, důvěryhodnost zdrojů považujeme za jednu z velmi důležitých dovedností, které by děti zejména v přírodních vědách v souvislosti se stoupajícími cenami energie v souvislosti s covidem určitě měly dokázat zvládnout. Tak už tady máme 76, 8, 9 odpovědí. Já se nedostanu ke všem, ale tyto vaše odpovědi dám do balíčku PDF a vložím do Padletu. Ten Padlet bude aktivní i po webináři a můžete si tam dočíst ty dovednosti, které považujete nebo ke kterým byste si třeba rádi ještě zamysleli. Vidím tady opakovaně kritické myšlení, propojování nejenom znalostí, ale i dovedností. Tak, děkuji moc za tuhle aktivitu. Ještě tady vidím pracovat s jednoduchými pomůckami v laboratoři. Taky velmi důležitý pracovní dovednosti u žáku. Tak vidím, že jsme naladěni na podobnou notu a můžu vás ujistit, že i v metodické příručce jsou konkrétní lekce, kde je opravdu hojně doprovázeno kritické myšlení, práce s daty, ale i s pomůckami. Tak děkuji moc. A zajímala by mě ještě druhá věc a poprosila bych vás, zdali byste se posunuli trošičku níže posuvníkem na aktivity. Které aktivity se vám osvědčily? Tentokrát budeme pracovat přes Flingu, ne Mentimeter. Když rozkliknete zde, tak vy můžete tady do message napsat svůj názor. Co myslíte, která aktivita má u vás úspěch? U mě třeba na kladení otázek dětem velmi dobře funguje rybí kost. Napíšu. Můžu i měnit barvu, jestli chci, a dám send. A mám tady další aktivitu, která se mi osvědčila a můžu ostatním nabídnout. Mám tady už práci s obrázky. Badatelsky orientované vyučání. Ano, vidíte, že s tím můžeme hýbat. Bov máme několikrát. Laboratorní práce. Pokusy, práce v terénu, podepisuju všemi 10, učení venku, místně zakotvené učení. Pasko,
Tady čtu detektiv. Uhum. Od pana učitele Curka jsem četla chemické detektivní příběhy a podporují jak čtenářství, tak i kreativní myšlení u žáku. No teda tady toho je, teď se nám to tady schází, to je radost vidět. Ono totiž, když opravdu těch 200 lidí napíše svůj názor, tak toho tady je velmi mnoho. Únikové hry, fenomén loňského roku v souvislosti s onlinem, skupinová práce v souvislosti s rozvíjením důležité dovednosti diskutovat. Tak já vidím, že toho je tady opravdu hrozně hodně moc. A zase aktivní zůstane tento odkaz i po skončení webináře. Klidně si to prolistujte, podívejte se, co tam všecko najdete. 5 lístek, vidím konkrétní metody, kooperativní učení. No, páne, je toho hodně a je vidět, že máte velmi bohaté zkušenosti. Děkuji moc krát za tady tuhle spolupráci, kdy vidím, že jste velmi aktivní skupina, která opravdu už toho velmi mnoho zná a velmi mnoho zkouší. Tak já zase s dovolením, i když nám to tady furt nabíhá, překliknu do metodické příručky a pojďme se podívat vlastně na to, které důležité strategie my jsme si zvolili pro rozvíjení té přírodovědné gramotnosti, o které jsem mluvila na začátku. Projdeme si postupně. První z nich, kterou považujeme za klíčovou, je právě kritické myšlení. Všichni dobře víme o dokumentu plánu vzdělávání 2030+, od MŠMT, kde je směřování dovedností pro budoucnost na takzvaném principu 4K. Kooperace, kreativita, komunikace a právě kritické myšlení. To kritické myšlení vlastně znamená posuzovat informace, tvořit úsudek, sledovat právě tu důvěryhodnost informací, zaujmout názor, stanovisko. A právě přírodovědné vzdělávání a kritické myšlení velmi úzce souvisí. Základem je samozřejmě doslovné porozumění informací, kdy samotná informace v dnešní době už tolik neznamená, jako to umět informaci použít a pracovat s ní. Naplno v České republice se právě kritickým myšlením zabývá program RVCT z anglického Reading and Writing for Critical Thinking a zajišťuje právě společnost kritické myšlení, kde vlastně se následně potom využívá výuka v třífázovém modelu, konstruktivistickém modelu, kdy se konstruuje nová znalost či dovednost přes model EUR. Tam vidíte tu zkratku přes evokaci, uvědomění významu a reflexe. Takže naše lekce jsou právě dělány tímto stylem. Dále je tam další strategie a to je badatelsky orientované vyučování. Tady bylo velmi dobře vidět, že jsme v poučené skupině, kde badatelství je vám velmi dobře známé. Je to, tedy já to pro ty, kteří potřebují upřesnit, popíšu jako aktivizační metodu, která klade důraz na vlastní práci a prožitek žáků. Povědomí v České republice bylo dáno přes různé organizace, například přes vzdělávací centrum Tereza, program Badatelé.cz. Kladou si otázky, tvoří hypotézy, řešení, diskutují mezi sebou, prezentují. Takže na rozdíl od laboratorní práce, kterou já vnímám spíš takovou, jakoby v uvozovkách kuchařku, která nám řekne, co mají žáci udělat a shrnout tu práci, tak tady v tom badatelství to je už jakýsi způsob přemýšlení nad tím, jak jednotlivé jevy fungují. I to, jak vědci přemýšlí o nějakém tématu, o nějakém jevu, o nějakém principu. Čili je to kognitivně mnohem náročnější činnost, kterou si žáci procházejí. A na obrázku, který tady máme, právě jsem si vypůjčila z Terezy, jsou dovednosti, které žáci rozvíjí právě tím bádáním. Takže vidíte tady lepší vyjadřování,
zvýšení sebevědomí, dokážou si zorganizovat práci, být za ní zodpovědní, ale také komunikační dovednosti, baví se s ostatními, spolupracují a tak dále a tak dále. Však můžete sami ještě prohlédnout a pročíst si. Dále jsme si další strategii zvolili čtenářství, které můžete v metodické příručce potkat i na základě příběhu, který je na začátku každé lekce při práci s grafy a mapami. Protože čtenářství, i tak, jak je pojmenováno v roce 2018 v průzkumech PISA a v definici PISA, je porozumění různým typům textů v různých souvislostech. A ty různé texty, to nemusí být jenom souvislé, lineární texty, příběhy, beletrie, encyklopedie, ale i takzvaně nelineární, nesouvislé, jako jsou grafy, jako jsou obrázky krajiny, jako jsou mapy, tabulky a podobně. A i s tím se můžete právě v metodické příručce seznámit. Čtení je věc určitě náročná, my se nerodíme jako čtenáři, stejně tak jako myslící lidé, a musíme se ji naučit tak, jak se musíme naučit přemýšlet. A tato dovednost, tu lze se dobře naučit, zvlášť když jsou děti doma vedení ke čtenářství, případně je-li učitel zapálen pro čtení a čtenářství z různých textu, nejenom z učebnice. Jenom je důležité myslet na to, jaký text využijeme, jestli je úměrný věku a schopnostem žáků, jestli není moc dlouhý a hlavně, jestli má dětem co nabídnout, jestli na ně něco volá, jestli má nějaké poselství. No a čtenářství považujeme jako velmi důležité také. Pak je tady pisatelství neoddělitelné od čtenářství. Aby bylo něco přečteno, muselo to být historicky i napsáno, čili pisatelství předcházelo čtenářství. A proto i to, že děti píší poznámky, například na přemýšlení v nějaké zajímavé evokaci, nebo poznámky z pokusu a pozorování, nebo píší klíčová slova. A to jsou už prvky pisatelství, kdy dítě projevuje své vědomosti, své dovednosti, ale i postoje a hodnoty. A to si myslíme, že by mělo být v přírodních vědách taky velmi vydatně zastoupeno. A pisatelství může být v evokaci, v uvědomění, v reflexi a má různé množství a různé formy, jak zamyšlení třeba formou eseje, tak i jako třeba propustka z hodiny na odchod, kdy zapíší děti krátce, co se v hodině dozvěděli na dané téma. My v metodické příručce pisatelství využíváme také v zápisech do tabulek, ale i třeba ve velmi zajímavé reflexi, kdy děti vytváří příběh krajiny formou komiksu nebo formou opravdu textu, a tam si toho pisatelství užijí také hodně. Co tady ještě máme? Máme tady místně zakotvené učení, učení o místě, když si ťuknete, se vám rozklikne s důrazem na nějaké ekologické, sociální, ekonomické témata, právě tady důraz na občanské zapojení, a i to vy můžete v těch přírodovědných oblastech velmi vydatně využívat právě pro tu posilující komunitu nejenom u žáků, ale i rodičů a potažmo dalších lidí, kteří se na daném území, v dané obci, v daném regionu vyskytují. No a poslední strategií, kterou bych teď zmínila, je strategie formování postojů a hodnot, kdy výukové cíle je vhodné definovat v oblasti určitě vědomostí, dovedností, ale i právě v té oblasti afektivní a postojů. A tady na tom obrázku vidíte taxonomii v návaznosti na Bloomovu taxonomii, kdy tam vlastně dole ten základ přijímání
informací a nějakých postojů, naše reakce na daný, na danou zkušenost, ocenění té hodnoty, která se vytváří, integrace a zvnitřnění z hlediska charakteru. A hodnoty a postoje žáci získávají tak, jak i u toho čtenářství v rodinách, ale i ve výchovně vzdělávacím procesu, takže tedy přes učitele. A právě učitel vyjadřující se k aktuálním tématům dokáže právě velké množství těch postojů a hodnot získat. Pro ty postoje a hodnoty získat třeba žáky, tak jak vím i já ze své praxe. Právě třeba v lekci na jídlo, tam lze formovat postoje a hodnoty z hlediska i výběru lokálních zdrojů surovin, z hlediska půdy. Tam můžete lekce další, kterou vám můžeme nabídnout, sledovat názory a rozhodnutí žáků z hlediska proměny krajiny. Takže de facto všechny tyto strategie, které jsem vám představila, byste měli v té teoretické části příručky vidět podrobně popsány. A pak v té praktické uskutečněny na jednotlivých lekcích. A tyto strategie záleží na vás, zdali byste se o nich chtěli dozvědět ještě více. Kromě příručky na konci jsou ještě zdroje informací, můžete si je projít a pročíst a případně se i dozvědět více. Já bych teď předala slovo Katce Kadlecové, která věřím, že je tady dneska s námi, je to předsedkyně Národního kabinetu přírodovědného vzdělávání, která v rámci metodické příručky zastřešovala téma udržitelnost a ráda by vám určitě řekla to podstatné, co se k tomuto tématu a k metodické příručce váže. Já bych na úvod položila takovou otázku, kterou jsme si pokládali i my. Když jsme vlastně začali psát metodickou příručku, tak jsme si pokládali, na jaké téma bychom vlastně chtěli spojovat přírodní vědy s přírodní obory a co tvořit za lekce, aby jsme na nich mohli ukázat tu sílu za každý předmět, za každý obor zvlášť a zároveň spojit a vlastně věnovat se interdisciplinaritě. Napadla nás velká témata, jako voda, energie nebo klima, ale řekli jsme si, že chceme něco víc, že chceme něco, co bude jako vzdělávání pro budoucnost. A něco, k čemu vlastně může každý předmět přispět s tím, co ví, s tím, co vlastně svými dovednostmi, ale i postoji a rozvinout toto. Takže proto jsme sáhli po udržitelnosti. Naším tématem metodické příručky se nestala udržitelnost jako taková, ale trvale udržitelný život. Chtěli jsme to aplikovat na každodenní život nás, ve kterém se právě ta voda, energie, půda objevuje, ale zároveň s tím, že chceme, aby se objevovaly i dál. Takže proto jsme si vybrali téma trvalého udržitelného života. Pokud sjedete dál, nebo vidíte tam vlastně cíle trvalého udržitelného rozvoje od OSN, které určitě znáte, možná jste někdy použili ve své výuce. A teď mě tady při technická podpora, jsem se zasekla. Jsou to cíle, které propojují jak vlastně přírodní sféru, tak socioekonomickou sféru a to je hlavní důvod, proč vlastně ten trvalý udržitelný život vnímáme jako důležitý, protože když se podíváme na myšlenky, které ten trvalý udržitelný život nese, tak je to právě propojení člověka a přírody, aby jsme si opravdu uvědomili, že my jsme součástí přírody a že už bychom neměli nějak se oddělovat. Krásně to popisuje například David Ebrem, kterého zmiňujeme v metodické příručce. Je to americký filozof a ekolog, který říká, že vlastně my jsme nebo žijeme ve více než lidském světě, more than human world. Takže to je taková jenom myšlenka,
kterou jsme rádi doplnili i po konzultaci právě s Petrem Danišem z Sdružení Tereza. Když se podíváme na další odkaz, který máte v tom Padletu, tak pokud jste ještě neviděli, určitě doporučuji nejen k tématu udržitelnosti, ale obecně k přírodním vědám nejnovější dokumenty od BBC, určitě od Sira Davida Attenborough a Život na naší planetě, který krásně zhrnuje všechny problémy a i to byl vlastně důvod, proč jsme si říkali, že chceme to vzdělávání v budoucnosti směřovat takto a věnovat se právě té udržitelnosti. Velmi věcný, emocemi nabitý dokument a vedle něho v závěsu vlastně nový dokument Rok, který změnil Zemi, pokud jste viděli, namluvený taky Davidem Attenboroughem, a ten se věnuje tomu, jak by to na naší planetě vypadalo, kdyby jsme trochu slevili ze svých nároků a že i COVID, který přišel, tak může být vlastně v něčem prospěšný třeba pro naši přírodu. Takže to jsou dva dokumenty, které určitě vřele doporučujeme. A navážu posledním vlastně příspěvkem, který máme v tom Padletu, a to je příběh Huga. A protože jsme chtěli vlastně udržitelnost trošku přiblížit nejen vlastně učitelům, který budou příručku používat, ale i žákům. A proto jsme vytvořili, sepsali, takže pisatelství trošku i pro nás v praxi, příběh Hugovy rodiny, kterým začíná vždycky každá lekce, už tady o tom Monika hovořila, která vlastně provází žáky od rána, kdy oni stávají, používají samozřejmě energie pro hřátí vody a další nezbytnosti, snídají a pak jedou do školy. Prolíná se tam vlastně všechna témata, která nás napadla pro udržitelnost a zatím se nám podařilo rozpracovat tři, za chvilku Monika představí, a to je jídlo, energie a půda. Na všechny ty témata najdete odkazy v příběhu, ale věřím, že tam najdete ještě mnohem víc. A krásně vlastně můžeme navázat i dalšími tématy, které bychom do budoucna chtěli rozpracovat. A to je voda, už tady hodněkrát zmiňovaná, klima a doprava. Vidíte tam příběh v Padletu, který není úplně dokončený, je to jenom úryvek, ale v metodické příručce ho najdete pak celý. Takže abyste se nelekli, že tam jsou tři tečky. Ale je to vlastně nástroj, taková evokace, která slouží nejen k evokaci hodiny, ale vlastně k evokaci do celé té příručky. A můžete si tam vlastně najít témata diskuzi pro žáky. Takže udržitelnost pro nás velké téma, prostředek a zároveň přístup, který chceme zdůrazňovat v metodické příručce a v jednotlivých lekcích. Mm-hmm. Děkuju za možnost vstoupit, omlouvám se za technické problémy a předávám slovo zpátky Monice. Tak, Katko, díky moc za představení tématu a my už se můžeme jít podívat na téma lekce, který vidíme tady v tomto sloupečku, kde bych vám ráda představila právě ty jednotlivé lekce. Byly dělány konstruktivisticky. To znamená, že si žáci sami přichází s pomocí z vlastních zkušeností, různých zdrojů, ale i učitele na informace a na dovednosti, které si v průběhu vyučovací hodiny vytvářejí. Dále byly lekce vytvářeny kolegiálně, to znamená, že v lekcích je pohled chemika, biologa, přírodopisce, zeměpisce, geografa a fyzikáře. V každé lekci jsou i výstupy kurikula, tedy rámcově vzdělávacích programů, že to nejsou jakési projektíky, ale jsou to hodiny, pravda, často 90-minutové s odkazem na vzdělávací programy tak, abyste viděli, které konkrétní výstupy se tou danou lekcí naplňují a to vlastně i napříč předměty. Jsou tam tedy průřezová témata, tak jak už jsme zmínili před chvílí, ale po celou dobu v mezipředmětových vztazích. Také jsme se snažili dávat zřetel na kontext, aby ty lokální informace měly dopad na globální souvislosti. V každé lekci
je i rozvíjená digitální gramotnost žáků, ale jsou tam i alternativy bez počítače v případě, že by počítače nebyly nebo tablety ve třídě k dispozici. No a pojďme se podívat, které lekce to jsou. Já vám mohu ukázat nástin právě metodické příručky, tak jak bude vypadat, zatím ještě není dokončena. Takže takhle je její vizuál, kde je téma přírodovědné gramotnosti. Když si rozkliknete, najdete tam obecné popsání přírodovědné gramotnosti a jednotlivé strategie, o kterých jsme se před chvílí zmínili. Když si rozkliknete více, dozvíte se podrobnější další informace, děláte jakýsi polštář, podklad právě pro metodickou příručku. No a další část jsou lekce, které byly dělány, tak jak už jsem říkala, konstruktivisticky s kolegiální podporou a kontextem k praktickému životu. Zase se bude dát rozkliknout a pročíst si. A pod tím jsou už jednotlivé vyučovací hodiny, kde když rozkliknete více, máte tady přípravu pro žáky, pracovní list pro žáky a výstupy žáků, protože všechny lekce byly odpilotovány, vyzkoušeny na několika školách, abyste se mohli podívat, jak reagovali naši žáci a porovnat to například s vašimi žáky. Dále tady jsou ještě po každé užitečné odkazy, které po rozkliknutí vám umožní téma dále prozkoumávat a probádávat a třeba si ještě rozšířit to dané téma, ten obsah o další možnosti. Pokud vím, měla by tady být i ke každé lekci videopozvánka, kde je jak lekce ještě v jedné minutce popsána, tak i třeba zdůrazněno, co naše žáky zaujalo při tom, když jsme lekci s nimi vodu učili. No a právě k těm jednotlivým lekcím spíš už potom by bylo možno se i doptávat z vaší strany. Já bych ve zkratce jednoduše vám představila první lekci jídlo, kdy v této hodině žáci přemýšlí nad potravinami, které jsou dováženy z dalekých zemí, které si mohou získat v České republice lokálně, kdy v aplikaci Nutristopa hledají informace o těchto jednotlivých potravinách, kde můžete doplnit název potraviny a dále doplňovat způsob přípravy, informace o receptu a vypočítat výsledek, jaká je nutriční stopa vaší potraviny. Musím říct, že je to badatelská práce pro některé žáky i detektivní, ale velice zajímavá práce, protože často netuší, že právě ty potraviny, které používají, mohou mít i vliv na změnu klimatu, úbytek vody a podobně. Takže kdybyste si tady něco zkusili zadat, já jsem třeba měla před chvílí pomeranč, odkud k nám procestoval, můžete se podívat na různé země, které tu jsou. A právě i další potraviny, které tady můžete zadávat a pak dávat způsob zpracování a informace o receptu, vám hodně ukážou o tom, jaký dopad má využívání potravin na vlastně potažmo udržitelnost a náš život na naši planetu. Tak to je jedna praktická věc, kterou bych vám ráda doporučila. Děti vlastně
tu nutriční hodnotu dělají jak z Hugovy snídaně z toho příběhu, který je vždycky na začátku v evokaci, tak jim pak i dáváme dokonce na výběr ze dvou jídel, které bývají v kuchyni školní, a to je řízek s bramborem anebo rýžový nákyp s meruňkami. Zadají hodnoty, které tam i dáme vědět, aby byly informace pokud možno souhlasné a nebyly různorodé, a pak jim je předložen graf a z toho grafu nutristopy pak hledají ty podstatné informace, které vyhodnocují. Na závěr v reflexi vytváří jídelníček s nízkou nutriční stopou a s kvalitními výživovými hodnotami. A musím říct, že třeba mé žáky tady tohle nesmírně bavilo a dívali se, co ještě můžou dát třeba ke špagetům a co už ne, aby to jídlo nemělo zátěž a přitom bylo vydatné a výživné. Lekce energie, tady je to vyloženě praktická lekce, kde děti pracují s wattmetrem a přemýšlejí nad energiemi z hlediska elektrické energie. Samozřejmě měří na wattmetru spotřebu konvice, elektrické konvice, kdy jejich odhad, kolik stojí ohřátí jednoho litru vody, a skutečnost se úplně radikálně třeba u mojich žáků lišila a hodně si uvědomili právě to, kolik co stojí a jak s těmi energiemi nakládat, jak je využívat. No a další lekce půda. Tak tady vlastně žáci mají možnost sledovat půdu z ptačí perspektivy na mapách, které jsou na mapy.cz, kdy porovnávají rok 2003 a současnost. No a na geoportálu, na této aplikaci, kterou vám taky doporučuji, abyste si rozklikli, když dáte vlastně ortomapu 50. léta a zadáte si své území, můžete se podívat, jak se vlastně ta krajina proměňovala v průběhu 70 let. Děti mají za úkol nejdříve sledovat, jak to bylo v období těch 50. let kolem školy, pak dokonce jsou tak zvědaví a zaujati, že chtějí vědět, jak to bylo doma, jak to bylo u sousedů, u kamarádů, no a prohlížejí opravdu mnoho informací. Možná to znáte, tuto aplikaci, nicméně v tom kontextu té vyučovací hodiny oni vlastně porovnávají mapy z tří různých období a informace potom dávají do obrázků a do aplikace třeba kreslení, ale může být i opravdu i papírová podoba. A tam pak vidí, jak se ta krajina měnila a vyvíjela. Tady vidíte letecký pohled ortomapa 50. léta. A na základě těch změn, které v té mapě vidí, pak vytváří příběh krajiny. Příběh krajiny, kdy si můžou vybrat buď to psaní textu, nebo komiksu, a zde vlastně svými názory vyjadřují právě postoj k tomu, jak se krajina proměňovala v průběhu mnoha let. Já jsem vám tady dala i jeden z výstupů žáků, pardon, to jsem nechtěla, tady, kdy děti na jednoduché aplikaci Storyboard Creator vytvořili právě tento komiks s popiskami, s bublinkami, a je tady i můj komentář k tomu, co děti, čata a chlapci
vytvořili pro porovnání. Tato aplikace je výborná nejenom pro přírodní vědy, ale i pro humanitní. A zde, když ťuknete na ten odkaz, tak můžete i vy třeba hnedka zítra využít ve svých vyučovacích hodinách. Třeba vás to zaujme. Dá se tady přepínat různé scény, postavy a podobně, ale to pouze pro vás, když byste měli pak čas a chuť si to ještě sami prohlédnout. No a to všechno skutečně zastřešuje digitální gramotnost, kterou dobře víme všichni, že je čím dál důležitější a klíčová i v přírodních vědách, i když ruku na srdce chodit s dětmi ven a sledovat krajinu venku je to nejcennější, venek je nejlepší interaktivní učebna, tak přesto se i bez této gramotnosti neobejdeme. Proto po rozkliknutí vám tady dáváme několik námětů, jak právě digitální gramotnost se na ní zaměřit, jaké dovednosti jsou klíčové. A třeba právě těchto 5 ikonek, na které už nemáme dneska čas, stojí za to rozkliknout a prozkoumat, co nabízí a podívat se, které věci bychom i my třeba mohli v rámci digitální gramotnosti využít v propojení s přírodními vědami ve svých vyučovacích předmětech, ve svých oborech. Tak to by bylo velmi krátce a zkratkovitě k jednotlivým lekcím. Já bych se ráda optala i vás, případně vás vyzvala, abyste do chatu, chcete-li, napsali dotaz, jestli nějaký máte, nebo jestli vás zajímá teď nějaká informace, kterou jsem vám neřekla. Ještě znova připomínám, že v pondělí a úterý příští týden bude 4-hodinový webinář právě na to, aby jsme si mohli podrobněji a víc interaktivněji o metodické příručce popovídat. Takže bych vás chtěla vyzvat, chcete-li, abyste třeba teďka řekli nebo napsali do chatu, co vás zajímá. Aha, tak tady někdo má zájem, doporučuji tady krajský kabinet s nimi se domluvit. Ten webinář není stejný. To, co je teď v hodině, tak bude ve 4 hodinách, kdy se budeme podrobněji seznamovat se strategiemi přírodovědného vzdělávání a s jednotlivými lekcemi. Tak to bych ještě uvedla na pravou míru. Aha, odkaz na webinář. Na jaké škole jsem odkaz na webinář. Poprosím naši technickou podporu, jestli to umí nějak navést. Já vím, že prostě musíte si najít svoji krajskou organizaci SIPO a tam se s nimi domluvit. Vím, že České Budějovice jsou domluvené, Karlovy Vary, Praha a Jihomoravský kraj. A teďka už je otázka, jestli ten kontakt lze, podle mě určitě lze najít na webu. A webinář na záznamu určitě půjde. Vím, že pan Fejfar dával nahrávání, takže by mělo být k dispozici. A pak tam ještě byla nějaká otázka, kdy a jakou formou bude tato příručka. Bude v elektronické podobě ve webu, ale bude i možná stáhnout i v PDF-ku, elektronickou příručku. Ano, vidím potvrzení, že v průběhu února bude k dispozici. Kde byly lekce vyzkoušeny? Já za mě můžu říct základní škola Janovice a Baška, ale vím, že i na vyšším gymnáziu, teď přesně nevím, u pana učitele Hřmana a pana učitele Půlce, my určitě u těch lekcí zmíníme, v kterých školách byly lekce odzkoušeny. Takže vám určitě rádi
pak ty zkušenosti nebo ten doklad toho, kde to bylo, předáme. Web, prosím vás, určitě není ještě k zveřejnění. Já jsem směla jenom ukázat, že existuje, ale nesmí se ještě využívat, protože ještě není dokončený a prochází jazykovou korekturou. Navíc tam chybí ještě některé vložené přílohy, takže pouze se směl ukázat, ale nesmí se ještě využívat. Vydržte tak 14 dní. Tak zdravím i Andrejku Tlaskalovou. A jestli to jsou všechny otázky, tak já bych dala prostor k závěrečné zpětné vazbě. Děkuji, Káťo, za dopsání, kde byly lekce vyzkoušeny. Moc pěkně bych vás tedy požádala, ať vám neubírám čas i já. Ráda, když něco slíbím, tak dodržím slovo, o zpětnou vazbu. Prosím pěkně, tady v předposledním sloupečku je odkaz zde. A nás by zajímalo, zdali byste mohli zakliknout váš názor, odpověď na metodickou příručku, zdali vás zaujala nebo nezaujala. Je to anonymní, takže my nepoznáme ani kdo, jakým způsobem se vyjádřil. A když vás zaujalo, tak co vás zaujalo, jestli spíše lekce nebo spíše strategie, anebo zdali vás zaujal celek té metodické příručky. Potom můžete dát submit a my se podíváme na to, co vlastně vnímáte podstatné, či zda vůbec tu příručku vidíte pro vás jako zajímavou. A samozřejmě velmi důležité je, zdali je i pro vás do budoucna využitelná. Děkuji za hlasování, pakliže ho uskutečníte. Na závěr zdroje informací, které stojí za přečtení, je čtenářství a pisatelství z projektu Pomáháme školám k úspěchu, které se velmi podrobně zabývá těmito důležitými strategiemi a kde i já pracuji, tak velmi bych ráda podpořila k pročtení. Společnost Kritické myšlení, o kterém jste slyšeli už na začátku, má své webové stránky. A i vy se můžete zde dozvědět více. PISU už jsem zmiňovala, právě přírodovědné vzdělávání 2015. Nyní bude 2025 s důrazem na digitální gramotnost. A dokument UNESCO, o kterém mluvila Káťa Kadlecová jako poslední, když rozkliknete, můžete si pročíst a rozkliknout více. Takže za mě v tuto chvíli asi vše. Děkuji za vyjádření vašeho názoru ve zpětné vazbě, pakliže jste to zvládli, stihli. Já doplním zpětnou vazbu i do Padletu, takže se budete i vy moc podívat, jak využitelnost vidí ostatní kolegové metodické příručky. A pakliže už nemáte žádné dotazy, dívám se ještě do chatu, tak se s váma pomaličku rozloučím. Děkuji za vaši pozornost. Děkujeme my všichni z našeho týmu metodické příručky. A věříme, že nejen vás bude bavit práce s jednotlivými lekcemi, pakliže je vyzkoušíte, ale že i třeba uvidíte, že tam děti mnoho co zaujalo a chtějí téma dál prozkoumávat a budou mít otevřenou mysl pro další přemýšlení nad přírodovědnými oblastmi. Tak přeju vám hezký večer, děkuji za pozornost a pozdravy z celé republiky. Když jsem četla ty pozdravy na začátku, moc mi to udělalo radost. Zdravím i Květu Přibylovou a další lidi. Hezký den a hezký večer. Naschledanou.